Mateš, blahopřeju k vítězní trefě proti Slovácku. Popiš mi, jak ten gol padnul, jak si to tahal do té strany a jsi si čekal na tu vhodnou střeleckou příležitost ještě. Já jsem měl prvně v plánu vlastně lobovat golmana, ale přišlo mi, že to je moc technicky náročné a kdybych to nedal, tak by mě už tě zabila si. Takže jsem se snažil zachovat klid a pak jsem se to snažil nějak propálit. Kluci mi ještě řvali, že jsou pode mnou, ale vzal jsem to na sebe. Snad minutu po tom gólu si tam zkusil Zidanovku, byl si v euforii, chtěl si potěšit lidi u té čáry tam. Za mě úplně zbytečná, ale na efekt dobrý. Trenéři měli dneska šťastnou ruku se střídajícíma hráčima. Souhlasíš, protože ten tu pojistku přidal Václav Jurečka. Dneska to vyšlo. Jo, tak my a Zvencou jsme si teďka blízcí, takže jsem rád určitě, že nám to obou padlo a mohlo padnout i víc gólů. Když se bavíme, Mateš, o té roli toho Žolíka, tak v posledních 4 ligových zápasech si tam šel vlastně v průběhu druhého poločasu na ten plac. Jaký to má specifika, výhody, nevýhody, chodit tam jako Žolík? Tak má to určitě výhody ty, že obranci už jsou trošku unavený a já tam jdu čerstvý, takže dynamicky jsem na tom líb jak oni, snažím se to tahat přes ně. A nevýhody, nevím, jestli to má nějaké nevýhody. Vážíš si toho vítězství, že prostě po té reprezentační pauze a navíc před zápasem, kdy cestujeme do Říma na Evropskou ligu, je to hodně důležitý pro třeba sebevědomí toho týmu? Jo, tak já jsem rád, že jsem se chytl, protože po tom kiksu v repre jsem se to snažil všechno hodit za hlavu, jsem rád, že se mi to povedlo a bylo to určitě mentálně náročné se takhle chytit a jsem rád, že se to dneska povedlo. Naděkovač jste dostal plátno, kde už tam byla ta tematika toho evropského zápasu v Římě. Jak ty osobně se těšíš na střet s takovým týmem jako AS Římě? Tak za mě nejlepší tým, proti kterému budu hrát, takže těším se moc, nemůžu ani popsat jak. A ať přijde strašně moc fanoušků, ať udělají atmosféru jako dneska, jako každý zápas a věřím, že to tam můžeme zvládnout.